Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Nyní vám ukážu, jak snadné a rychle je dávat přílohy k e-mailům z Dropboxu. Tak. Tak, zde připojit obrázek, vybereme z Dropboxu, označíme soubor a během několika vteřin máme soubor v e-mailu. A vidíme, že během několika vteřin je příloha nahraná, e-mail odeslaný.